you have peace in your heart, then you watch your breath, you watch your thoughts. Když máte ve svém nitru klid, dívejte se na svoje myšlenky, sledujte svůj dech. Peace is the energy of Supreme Soul. Breathe off your breath very less. No too much movements to the breath. Vnitřní klid, to je ta nejvyšší energie. A uvidíte, že váš dech se sklidňuje a téměř ustává. And also no too much movement to your thought. A uvidíte, že ani nebudete mít moc myšlenek. In self-inquiry, very naturally, you have the peace and grace in your heart. Když pátráte po svém já, tak ten klid je velice přirozenou součástí. So automatically yoga also follows this method. Yoga také využívá sledování dechu. Peace increases. Peace increase, then no thoughts, movements. Když se ve vás rozhostí ten klid, tak se myšlenky přestanou pohybovat. No breathing also, it is going to upset. A i váš dech zpomaluje a téměř se zastaví. Very, very little moment to the breath. Téměř nedýcháte. Then very, very little moments to the thoughts also. A zároveň máte jen nepatrné množství myšlenek. Now, no thoughts. Až nemáte žádnou myšlenku. No moment of breath. A zastaví se vám dech. So, we don't try about the breath. Only you watch, then peace increases with the detachment of the thoughts. My se nesnažíme něco dělat se svým dýcháním. Pouze nepřipoutelně sledujeme svoje myšlenky. So very less moment of thoughts. I think maybe no thoughts. Like that, the breath also, it appears like no breathing, no moment of breath. A dýchání vypadá také, jako kdyby úplně ustalo. No thoughts. Then no breath. Když nemáte žádné myšlenky, tak ani nedýcháte. So, moments of thoughts gradually going down when you have peace inside, because the peace is the supreme energy. Pohyb myšlenek ustává s tím, jak se vás prohlubuje vnitřní klid, protože ten vnitřní klid je ta nejvyšší energie. Breath is coming from your heart. Mind is coming from your heart. Rodiště vašeho dechu je vaše duchovní srdce. A to duchovní srdce je také rodiště vaší mysl, vašich myšlenek. So the supreme energy for both to breathing and
the mind, thoughts, both are based only Supreme Power. Jak vaše dýchání, tak vaše myšlenky se rodí z té nejvyšší energie, z vašeho vlastního já. So, if you practice and breathe, first their concentration in Mooladhara. This is backside one spine. All our energy is going up and down through this spine. It is the middle of the body. Někteří lidé se soustředí na svoje čakry, které probíhají podél páteře. So they are watching, in yoga watching first Mooladhara. It is under Mooladhara. Na jogové stezce se soustředí nejprve na Mooladhara. Swadhisthana, Manipuraka, Anahata, Vishuddha, Jnana, Sahasrara. Postupně se soustředí na jednotlivé čakry. So they are watching these chakras one by one, one by one, one by one. Na té cestě se postupně od jedné čakry ke druhé. So they jumped one chakra to another chakra by effort. Člověk vyvine úsilí a posune se z jedné čakry do další. So they jumped one chakra to another chakra like this. Tak to postupuje z jedné čakry do té další. Somebody their practice stopped in any chakras. No capacity to jump to all chakras. Pro některé lidi není možné pokročit k další vyšší čakře a jeho praxe se zastaví na jedné určité čakře. Yes, they stopped at one chakra. Then how can he jump to another chakra? Když ten člověk se zastaví na té jedné čakře, jak se může dostat k té další, když to nejde úsilí? It is too difficult. Je to pro něj velmi těžké. Because in yoga, anywhere any problems happen, then the devotee practitioner, he himself, to solve the problem, it is very difficult. Na stezce jogy se vyskytují všelijaké překážky, které bývají nepřekonatelné pro praktikující. One main devotee of Ramana Maharshi, named Kavya Kanta Ganapati Muni. Ramana Maharshi měl jednoho důležitého žáka, který se jmenoval Kavya Kanta Ganapati Muni. Yes, he was in the mountain, he practiced the yoga. Then slowly he jumped all chakras. Kavya Kanta dlouho praktikoval a podařilo se mu vystoupit po všech čakrách. He reached Sahasrara. Až do Sahasrara. Then breath stopped. A když dosáhl té Sahasráry, tak přestal dýchat. No capacity to him to breathe. Nemohl ani dýchat. Full stop to the breath. Then not able to breathe. Then definitely he is going to die. Then heartfully he prayed for Bhagavan Sri Ramana Maharshi. Tak Kavya Kanta nemohl dýchat a bylo mu jasné, že zemře. V tu chvíli spontánně a ze srdce se obrátil k Ramana Maharshi. Immediately Ramana Maharshi came to him and he put his hand on the head. Ramana Maharshi se okamžitě objevil na scéně a položil svou ruku Kavya Kantovi na hlavu. Then the energy
pulled him into the heart. A energie v tom Ganapatim se obrátila a posunula se do srdce duchovního. In yoga, many gurus and devotees, from the beginning of Muladhara, jumping of all centers of yoga, through the spine that power works, it is going into Sahasrara. Then they thought this is the final. Na stezce jogy se velmi mnoho praktikujících posouvá z té jedné čakry postupně na vyšší a vyšší, až dosáhnou Sahasráry a domnívají se, že to je konec cesty. To reach the power, the Sahasrara is not ending. The power of a supreme energy enters into Sahasrara. But it is not a final stage. Oni dosáhnou Sahasráry, ale toto není finální stádium, to není konec cesty. So, somebody, they left their life, broken this skull, it went into heaven. Někteří ukončí svůj život tím, že se jim rozbije, udělá se jim otvor v lepce a oni odejdou směrem nahoru. Most of yoga gurus will die by broken of this Sahasrara skull. Then they will go to other heavens. Mnoho jogových učitelů takto ukončuje svůj život, že odejdou skrze otvor v hlavě a odejdou do nějakých vyšších světů, do nějakého nebe. So in yoga, they have too much effort. V józe je potřeba vyvíjet veliké úsilí. Pressure to the mind. Je potřeba vyvinout velký tlak na mysl. So something problems in yoga. Kvůli tomu úsilí se v józe vyskytují různé překážky a problémy. But it helps for help to the strength of body. Yoga ale pomáhá, abychom měli silné tělo a zdravé. No need watching of breath. No need yoga. Because this self-inquiry is a direct way. The yoga will follow your inquiry. Same practice of yoga will come with your inquiry very naturally. Nemusíme se držet té praxe jogy, protože když budeme dělat to pátrání po svém já, tak ta jogová stezka půjde jaksi automaticky s tím pátráním, přirozeně, bez úsilí. You have full peace. Když spočíváte v tom naprostém klidu, no breathing, tak váš dech se spontánně zastaví. Breathing depends upon your peace, stillness in the heart. To, jak rychle dýcháte, je odvislé od toho, jaký máte zrovna klid v srdci. Yes. You have peace in your heart. Když máte v srdci klid, ticho, no thoughts, nemáte žádné myšlenky, then very naturally the supreme energy will start from Muladhara and directly through spine it reaches the Sahasrara very naturally. Tak sama od sebe velmi přirozeně ta energie začne stoupat z Muladháry a vystoupí až do Sahasráry.
you can feel the energy of Kundalini is going directly from Mooladhara to Sahasrara without any effort. Sami si toho všimněte, jak když jste v tom naprostém klidu, tak ta Kundalini vystoupí přirozeně bez vašeho úsilí z Mooladháry až do Sahasráry. Before going some moments to your body, like, yes, like může se to projevit tak, že jakoby sebou cuknete, narovnáte se. If we have full peace in your heart, pokud máte opravdu ten klid ve svém srdci, then slowly pokud opravdu máte v sobě ten klid, tak to narovnání není prudké, ale pomalé. the energy entered into the spain from Mooladhara, then your body becomes straight. That is supreme energy is passing through your spine, so very straight your body automatically. Všimněte si, jak když jste v tom tichu, že se vaše tělo může samo takto narovnat. Je to z toho, jak ta energie postupuje od Mooladháry sama až nahoru do Sahasráry. So directly, without effort, without any difficulty, no doubt the supreme energy will pass from Mooladhara through the spine, it goes to the Sahasrara. Není v tom žádné úsilí, je to přirozený proces, který se děje spontánně. So all benefits of yoga you have automatically, very easily and directly. Takže na této stezce máte všechny užitečné věci z jógy bez úsilí, spontánně. Because the supreme power, it is working in all parts of the human being, and also no any difficulty, no need too much effort, too much practice to it, because only your mind is obstacle for the supreme power. Just you watch, detached with your thoughts, then free. Na této stezce není potřeba vyvíjet žádné veliké úsilí, protože ta nejvyšší energie, to vaše vlastní já, je tam neustále, je to váš přirozený stav. Jedinou překážkou jsou vaše myšlenky. Tak když se ty myšlenky rozptýlí, tak spočíváte přirozeně ve svém vlastním stavu, přirozeném. Sometimes it goes with speed. At that moment, you have some shake like this. Někdy se stane, že ta kundalini vystoupí prudce a stane se vám, že se prudce narovnáte. One devotee, yes, he blessed the Kavyakanta Ganapati Muni. Maharishi, když položil ruku Ganapati Munimu na hlavu, then he went by the blessing of Ramana Maharshi, that energy very automatically into the heart. tak v něm ta energie se automaticky díky Ramanově požehnání přesunula ze Sahasráry do srdce duchovního. Then the energy is working in our body from Mooladhara, it goes through the spine via Sahasrara into heart. Then it is going from the heart to Sahasrara, and it is passing to Mooladhara. Like this it is working always when you have alive. If you die, stop that procedure of moving energy in your body. Když jste v tom tichu, tak ta energie automaticky cestuje z Mooladháry přes Sahasráru do srdce a nazpět z duchovního srdce přes Sahasráru do Mooladháry. Když člověk zemře, tak tohle cestování té energie ostane.
this procedure of Sahasrara going through the spine to know it is possible by peace without mind. Abychom mohli rozpoznat to, jak ta energie postupuje přes ty čakry, je důležité být v klidu a nemít myšlenky. Je to prožitek. If you have any strong thought attachment, then this passing of Kundalini will stop. Pokud se jakkoliv připoutáte k nějaké myšlence nebo vás nějaká myšlenka strhne, tak ta Kundalini přestane cestovat, přestane se pohybovat. So anyhow, Bhagavan Ramana Maharshi said to Kavakanta Ganapati Muni, I said to you, the yoga should be practiced by the help of Guru. He should always near him. Ramana Maharshi řekl Kavikantovi, říkal jsem ti, že když praktikuješ jogu, je důležité, aby byl blízko tebe guru, který tě povede. If you have any problem, immediately you must contact with the Guru. A v okamžiku, kdy máte během té praxe problém, musí být ten guru po ruce a musíte mít možnost ho kontaktovat. Otherwise, some problems there. Jinak je tam šance se dostat do problémů. Those problems no capacity to solve your mind. A člověk sám pomocí svých myšlenek ty problémy nemá kapacitu vyřešit. It is going beyond the mind. How can you solve it? Protože tyhle věci se vyskytují mimo rovinu mysli. A mysl je nemůže vyřešit. And also he said to Kavakanta Ganapati Muni, A ještě řekl tomu Ganapati Munimu ještě jednu věc. You are watching centers one by one jumping. Ty sleduješ ty jednotlivé čakry ve svém těle a skáčeš z jedné do další. Why you have such a difficulty by hours together and jumping this power chakra to another chakra? It is not a direct way and it is not good. There is another method, very, very simple, he said. Ty tady vyvíjíš veliké úsilí, snažíš se soustředěním a mnoho hodin skákat z jedné čakry do druhé. Není to potřeba, je tady ještě jedna cesta, která je mnohem snazší. What is that simple and direct method? Co je tahle ta jednoduchá a přímá metoda? Just you watching the centers of your body. Budíš, ty tady sleduješ ty centra ve svém těle. You watch the watcher. Místo toho sleduj toho, kdo ty centra sleduje. You see the seer. Obrať pozornost na toho, kdo ty centra vidí. Something seeing chakra to another chakra and jumping, there is something is seeing. Něco tam je, co sleduje ty čakry. Někdo tam provádí to skákání z jedné na druhou. You see that seer. If that seer disappears, immediately everything finish. Ty se obrátí na toho pozorovatele. Pokud ten zmizí, tak máš hotovo. You see the seer, then finish your practice. Když rozpoznáš toho pozorovatele, tak si u cíle. So, I said yesterday, Včera jsem o tom mluvil. no thoughts but emptiness. Když jste ve stavu, kdy nemáte myšlenky a je tam prázdnota. Here also no breath, no moving of breath. Na téhle stece také jste ve stavu, kdy se dech zastaví. No breathing, then it is equal to emptiness.
to, kdy ten dech ustane v józe, je stejný, jako když na té druhé stezce se ocitnete v prázdnotě. No moment of the breath, but still there is something to achieve. Dech se zastaví, ale je tam ještě něco, čeho je potřeba dosáhnout. Only emptiness, but still there is something to achieve. Podobně včera jsme mluvili o té prázdnotě, kde je také ještě potřeba udělat další krok. In emptiness, the seer is seeing the emptiness. V té prázdnotě je někdo, kdo ji vidí. Seer sees the emptiness. Pozorující vidí tu prázdnotu. No breathing. A v té jogové stezce se zastaví dech, zastaví se dýchání. Here you remove the seer of seeing emptiness. A tady také odstraňte toho, kdo vidí. Then full liberation, enlightenment possible to you. Když v té prázdnotě odstraníte toho, kdo ji vidí, tak spočinete ve stavu svého vlastního já. No moment of the breath. A na té jogové stezce, když se zastaví dech, Breathing stopped, but still there is something. What is that means? je tam pořád něco, co to je. You must detach this breath from the supreme energy. You have something attachment with it. A to je určitá připoutanost, kterou máte k tomu dýchání. Jste s tím dýcháním stále zpětí. Je potřeba se odpoutat tu nejvyšší energii z toho dechu. No. No moment of the breath. Když dýchání tedy ustane, No need food, no need water, no need anything to live. tak nepotřebujete pít ani jíst, nic nepotřebujete. But again breath movements, you have again breath movements and also mind movements again. Ale ten dech se zase vrátí a s ním se vrátí všechny vaše myšlenky. From my native place, 150 kilometers, there is one incarnation person. His name also Brahmam. 150 kilometrů od mého městečka je jedna osvícená bytost, která se také jmenuje Brahman. 15th century, he lived. Ta bytost žila v 15. století. Yes, it is supreme guru in yoga. Byl to guru, který dosáhl cíle stezkou jogy. Maybe he is supreme guru in the world. Možná je to ten nejvyšší guru na celém světě. Yes. I want to go underground with life. On se rozhodl, že se nechá zaživa pohřbít. They digged 20 feet the earth. Vyhloubili pro něj hrobku 20 stop pod zemí. Some thousands of devotees gathered when he was going into underground. Když se rozhodl vstoupit do té hrobky, shromáždily se tam tisíce jeho žáků. He had 5 sons, Měl 5 synů, one daughter, a 1 dceru, wife. měl manželku taky. All gathered, they are crying, don't go underground, please don't go underground, you will die, you will die. Všechny to odnutilo, že je chce opustit předčasně a přemlouvali ho, aby do té hrobky se nenechával zavírat.
I never die. On řekl, já ale se nechystám zemřít. Death is in my hand. Smrt mám ve svých rukách, říkal. If I want to die anytime, I will die. Otherwise, no death to me. Když bych chtěl umřít, tak můžu umřít, když se mi zachce. Jinak umírat nebudu. Then he went to underground. A vstoupil do té hrobky. He sat in meditation. A sedl si tam do meditace. Then all devotees closed that underground. Oni tady tu hrobku zavřeli. After 5 years, his son had doubt whether my father alive or dead. I can test. Po 5 letech jeden jeho syn začal pochybovat, jestli je jeho otec naživu nebo ne. A rozhodl se, že tu hrobku otevře, aby se podíval. But other devotees and his mother objected to open the underground. Ostatní žáci a manželka toho gurua protestovali, aby tu hrobku neotvíral. No, I have doubt. On říkal, já myslím, že 5 years passed. je tam už 5 let. No air, no food, no water. Nemá tam vzduch, nemá tam vodu ani jídlo. How can he alive? Jak by mohl být naživu, říkal ten syn. So he opened the underground. Ten syn tady otevřel tu hrobku. Then he went to his father. A šel tam dovnitř k místu, kde seděl jeho otec. He is very well. Ten otec byl v pořádku. Maybe it is a death body, or is there any life to it? On tam vidí toho svého otce sedícího a neví, jestli je naživu nebo je mrtvý. So I want to test. A chtěl se přesvědčit. Then he moved his body with force. Chytil toho tatíka a zatřebal s ním. Then he opened the eyes. Ten guru otevřel oči. Oh my son, you disturbed me. So, synu, ty jsi mě vyrušil. no children to you. Proto nebudeš mít žádné děti. And you move in this world as a ghost. Budeš chodit po tomhle světě jako přízrak. He cursed his son. On takhle proklal svého syna. Get out. A teď odsud odejdi. He feared, scared Syn byl samozřejmě vyděšený, by the curse of his father. že ho ten otec proklal. Be careful, no death to me. Otec říkal, pozor, I would be underground many thousands of years. No death to me. Já tady můžu sedět 1000 let a neumřu. Now, 500 years passed. Nyní uplynulo 500 let od té doby. Still he was in underground. Ten člověk tam pořád sedí. He declared, no death to me. On prohlásil, že se ho smrt netýká. So, yoga. He explained about yoga, but it is very difficult to follow. To je yoga. Já jsem teď o józe hovořil, ale je to velice náročná stezka. I took maybe 4 or 5 members of Czech Republic to that place of Saishore. Já jsem tam zavedl některé návštěvníky z České republiky a ukázal jsem jim to místo, tu hrobku. But Ramana Maharshi said, what if I am anywhere, if my body dead, no death to me, so what is the need to keep this body permanently? Without body I am here, with body I am here, no problem, the body to me, to be permanent in this world. Ale Ramana Maharshi říkal, já jsem tady
i s tělem, i bez těla. Proto k čemu je dobré si to tělo uchovávat, když já jsem tady všude, i bez něj. So, the snake discharged its skin, removed its skin. Had se svlékne ze své staré kůže. So the supreme energy which is in your heart, it removes your body. A podobně ta nejvyšší energie, která je ve vašem srdci, se svlékne z toho vašeho těla. For example, Uvedu na příkladu. you got down from the train. Když byste třeba vystoupili z vlaku You have big luggage. a máte mnoho zavazadel. One porter came to carry your luggage. Přijde nosič, aby vám pomohl s těmi zavazadly. He was following you by carrying luggage. A nese ta zavazadla a jde za vámi. Yes, too much pain and too much weight to the porter to carry. Ta zavazadla jsou těžká a nosič s nimi zápolí. He thought it is better, the station may be very short or long. He has no such awareness of pain. Toho nosiče bolí velmi za krkem a říká si, to by lepší, kdyby to nádraží mělo kratší nástupiště. Yes, he reached the station. Then he put on the floor and get too much relief in him because no pain. Když ten nosič donesl to zavazadla na určené místo, položí je na zem a je to pro něj veliká úleva, protože ta bolest pominula. So now we want body, we want life, we are living for the sake of body in this world. A my podobně chceme život, chceme tělo, chceme žít v tomhle světě s tímhle tělem. Ramana Maharshi said, Ramana Maharshi říkal, it is very burden. to tělo je veliká zátěž. Like a porter have a rest in his heart after reaching the station. Je to jako když ten portýr si odpočine, když položí ta zavazadla. Unnecessary burden, walking, doing, eating, every work. It is unnecessary burden. What is the use of these works? Stejně tak je to zbytečná zátěž. Pořád někam chodit, pořád jíst. He said, K čemu je to všechno dobré? one who got self-realization, he never think about his body. In his view, it is too much burden to have that body. So always they are ready to remove this body very happily with peacefully. Člověk, který dosáhl realizace, tak ten na to tělo pohlíží jako na určitou, na přítěž a je kdykoliv připravený to tělo svléknout. One who have desires, Ale člověk, který po něčem touží, který they want body. má nějaká přání, tak ten to tělo chce mít. Otherwise, tell me you have no any desires. Is there any need your body? Kdybyste po něčem netoužili, k čemu je vám to tělo? So no desires, no ego. Když člověk nemá touhy, nemá ego, So he said, jako Ramana Maharshi, who got self-realization, they are ready any time to give up this body. Ramana říkal, ten, kdo dosáhl realizace, je připravený kdykoliv se vzdát svého těla. Unnecessary burden, the body. Je to zbytečná zátěž, zbytečná přítěž. Always you throughout your life thinking about your body. Člověk celý život přemýšlí pořád dokola o svém těle. So
in Indian wedding time and festival times, some occasions they will arrange some leaves to eat. V Indii, když jsou nějaké svátky nebo svatby, tak se jí určitý druh listů. All food kept on the leaves. A tak se jídlo pokládá na listy. After eating finish, když dojíte jídlo z těch banánových listů, all leaves will throw out. Tak ty listy se vyhodí. Why? Proč se vyhazují? Leaves work finished. Protože jejich účel se naplnil. So they were thrown out. Proto se ty listy vyhodí. If the work of self-realization finish, když vy doděláte svoji práci, svoji realizaci, svoje osvícení, immediately he will throw this body. Tak to tělo je přirozené ho vyhodit. Or you never think your body. A nebo o něm nikdy nepřemýšlet. Maybe body is there or not. Je vám jedno, jestli tělo máte nebo ne. It is another problem to the energy of Supreme. Ta energie vašeho vlastního já s tím tělem nemá žádný problém. You are carrying water, mud pot. Jako když nesete v hliněném čbánu na hlavě vodu. It falls down. A ten čbán upadne. The mud pot will broken. Hliněný čbán se rozbije. The water in the pot will spread throughout the place. Tak se ta voda rozteče na všechny strany. So, the realized person's energy of Supreme is in the body. Energie osvíceného člověka je v tom těle. When they die, když zemřou, the energy of Supreme will spread throughout the world. Ta jejich svrchovaná energie se rozptýlí po celém světě. So many realized persons, their work did after death fully. Proto spousty realizovaných bytostí pokračovaly ve své práci naplno i po smrti. When they alive, at that moment we have the ideas of why he is working, he is doing, he is moving, as like me, where is his greatness? Proto když vidíme realizovanou bytost, která má tělo, říkáme si třeba, co je na něm tak zvláštního, já vidím, jak dělá všechno jako já, chodí, jí, pracuje. How can you recognize him? Jak může člověk rozpoznat, že je někdo realizovaný? So after death, his energy spreads throughout the universe. Po smrti realizovaného člověka se jeho energie rozšíří po celém vesmíru. Then no comment about his life. Potom no such thoughts to you. Potom zmizí ty myšlenky, které jste měli o jeho životě. So then very easily to receive the energy of Supreme. A je velmi snadné přijmout tu energii z té realizované bytosti. Guru means he has no body. Guru znamená, že ta bytost nemá tělo. He has no any differences. Guru nevidí rozdíly. So you never see his body and his activities. Nikdy se nepřipoutávejte k tělu guru a k tomu, co dělá jeho tělo. Those body and activities will be done by the supreme power only. Všechno, co dělá guru tělo, dělá ta nejvyšší energie jenom. Same activities, same life to you also. But your life is leading with the ego, with the mind only. So you cannot understand. Ta nejvyšší energie. Akorát, že vy jste stotožnění se svým egem, takže tohle to nemůžete vnímat. So, no mind emptiness, but
still the seer is seeing the emptiness. Když jste ve stavu prázdnoty, není tam mysl, tak je tam pořád ten, kdo vidí tu prázdnotu. No moment of thought. Myšlenky se přitom nepohybují. No moment of breath. Dýchání ustane. Here see the emptiness who is seeing. You must remove that seer. A je důležité, abyste teď obrátili pozornost na toho, kdo to vidí a odstranili toho. Here no breath, but detachment with your body is very important. Na jogové stezce jste ve stavu, kde se dech zastaví, ale vy se musíte oddělit od svého těla. Yes. Before that, the doctor came and he tested. Oh, still there is breath, there is a heart beating. Jako když doktor přijde k umírajícímu a směří mu tep a vidí, že ten člověk ještě dýchá, že jeho srdce ještě tluče. No breath. Až pak vidí, že dýchání ustalo. No pulse. Ale nemůže nahmatat puls. As he declared, he died. A doktor vyhlásí, že ten člověk zemřel. Now it is like a death. Tohle je jako smrt. Breathe, no movement. Dýchání ustane. After stopping the breath, detached with your body. After death, this body will be detached with the breath. Když to dýchání ustane, je potřeba se odpoutat od těla. Stejně tak, jako když zavřete, tak se od toho těla automaticky odpoutáte. No, it should be detached with the body, the breath, when you have consciousness. Ale je důležité mít pořád pozornost v tom stavu, kdy se ten dech zastaví. Before detached the breath cut, then detached to the body. At that moment, you will die. Ve chvíli, kdy to dýchání ustane, vy se od něj oddělíte, tak je to smrt. But you have the consciousness, so supreme power enters in your heart. Ale vy spočíváte v tom vědomí a máte tu pozornost, tak do vašeho srdce vstoupí ta nejvyšší energie. Then breath movement starts. A zase začnete dýchat. Some seconds already you died. Vy jste na pár vteřin zemřeli. Again you have life with the supreme power. Ale zase máte zpátky život skrze tu nejvyšší energii. But you lived many years without attachment of breath, without attachment of your thoughts. Můžete žít mnoho let, ale nejste už připoutáni ke svému dechu, nejste už připoutáni ke svým myšlenkám. Yes, there is seers seeing he is seeing the emptiness. You remove that seer. A jak jsem mluvil o té prázdnotě, když v ní spočíváte, tak odstraňte toho, kdo ji vidí. Thoughts ceased. Tím zmizí myšlenky. You try as much as possible. Zkuste to. No thoughts. Vidíte, že se žádné myšlenky nebudou vynořovat. Automatically breath stopped. Na té jogové stezce automaticky jste spočinuli ve stavu, kdy ustane dýchání. No thoughts, no breath. Zmizí i myšlenky, protože nedýcháte. Death. Je to jako smrt. Here, when the seer disappears, a zde, když zmizí ten pozorující, it is like a death. je to jako smrt. But the supreme energy will pull you in its energy. Ale ta nejvyšší energie vás do sebe pojme. But you must have consciousness. Vy ale musíte být stále v té vědomé pozornosti. At that moment.
when you remove the sphere of emptiness, you must have consciousness. It should be done to remove that false I. Consciousness very important. Abyste mohli odstranit toho pozorujícího, který vidí to prázdno, tak musíte být neustále v té vědomé pozornosti. Ta pozornost je velice důležitá. That consciousness doesn't allow to die. Tohle vědomí nedovolí, že abyste umřeli. So then, no, that seer destroyed, then immediately he will die. Ten pozorující, když ho spatříte, tak se rozpustí, zemře. But the energy enters in your heart. Ale jeho místo nahradí ta energie vašeho božského já. Then slowly the thought spring. A pak se začnou objevovat pomalu další myšlenky. Then there are thoughts, no problem. A jsou tam myšlenky, ale není v nich žádný problém. Breathing also is here, no problem. A na té jogové stezce se dýchání zase vrátí. True. Není problém. Throughout life, no attachment with the breath. A vy nejste celý život potom připoutaní ke svému dýchání, jste od něj oddělení. Throughout life, no attachment with your mind and thoughts. Podobně celý život nejste připoutaní k mysli a k myšlenkám. That is the deathlessness state. Toto je stav nesmrtelnosti. So, who is lucky in the world? Který člověk má největší štěstí na světě? Nobel Prize winner? Je to ten, kdo dostal Nobelovu cenu. Soccer winner? Nebo kdo vyhrál ve fotbale? Wrestler winner in the world? Who is lucky fellow? Kdo má největší štěstí? All these persons will die. Tihle všichni lidé zemřou. One wrestler, his name Muhammad Ali. A nebo největší zápasník, že to byl největší šťastlivec. Before death, boxer Muhammad Ali, he is not able to carry even a glass water to drink. Na sklonku života nemohl si zvednout ani sklenici ke svým ústům. He is famous wrestler in world. Přitom je to nejslavnější boxer na světě. Final days not able to drink even simple glass water. No such strength to him. A on přitom nebyl schopný se ani napít ze sklenice na sklonku života. So who is great in this world? Tak v čem tedy spočívá ta světská sláva? One who have always happiness, unbreakable happiness and peace is the lucky fellow in this world. Ten největší šťastlivec je ten, který má v srdci stále nepřerušovanou radost a klid. Why? Jak to? There is supreme energy in him, it is guiding him. Protože právě tohohle člověka neustále vede ta nejvyšší energie. He has the detachment with breath and thoughts. Ten člověk je oddělený od svého dechu a od svých myšlenek. Already he detached with the breath and the mind. Už dokončil svou práci, je odpoutaný od svých myšlenek, od svého dechu. He has always consciousness. Má pořád v sobě tu vědomou pozornost. Already detached with breath and mind, so before death also very naturally he has that detachment very naturally, so no death to him. Ten člověk je už odpoutaný od svého těla a od svých myšlenek a dechu. Proto je v okamžiku smrti je stále odpoutaný a smrt pro něj přestala existovat. So, how is our life? Jaký je náš život? Do we have such maturity of self-realization? Máte v sobě potenciál
dosáhnout osvícení. I want to become a doctor. Někdo si říká, že by se rád stal doktorem. No studying of doctor. Ale přitom nechodí na lékařskou fakultu. Is there possibility to be a doctor? Může takový člověk se stát doktorem? No. Nemůže. No such studies to you. Protože nevychodil tu školu. You want realization. Podobně, když vy chcete realizaci. Do you have any certificate? Máte potvrzení? No. Máte vysvědčení? Nemáte. How it is possible? Jak teda můžete dosáhnout? Give me certificate, I will appoint you as a doctor. Když ukážete své vysvědčení ze školy, tak můžete dostat práci jako doktor. I want realization. Vy chcete realizaci? I want self-realization. Chcete realizaci? Já chcete osvícení. I want self-realization. Já sakra chci to osvícení. Okay. What is your authority? Show me. Tak mi ukažte své vysvědčení. Your voice very loud and terrible. Máte velice hrozivý hlas, silný. What is your authority? Tell me. A to ještě nestačí, ukažte mi ta vysvědčení. We must have such capacity. Musíme mít potřebnou energii. First you practice. Nejprve se věnujte svůj praxi. Then you know the difficulties, how to remove those difficulties, we can know very easily. Pak se seznámíte s těmi potížemi a naučíte se je odstraňovat. Yes. I read the book of How to Cook. Třeba si přečtete kuchařskou, jak vařit. Yes. I have good knowledge to cook variety foods. Přečtete si z té kuchařky přesně, jak uvařit spousty různých pokrmů. I started to cook. A teď začnete s tím vařením. Simple spices, simple salt, simple. How much? Simple means how much? I don't know. A najednou zjistíte, že ta praxe není tak jednoduchá, jako ta teorie. I have good knowledge of cooking by reading. Vy jste si to všechno dobře načetli, ale teď jak to udělat v praxi? Kolik dá toho koření, kolik té soli? Then in experience, I know the difficulties, that is the problem. You know how to inquire, how to meditate, what is meaning of Kundalini, chakras, everything you know. Vy to máte všechno načtené, všechno máte zvládnuté intelektuálně. Víte všechny informace teoreticky. Is it possible to practice? A teprve praxe ukáže, jaké jsou skutečně problémy a jak je potřeba je řešit. You know everything, but it is difficult to practice. Člověk všechno ví teoreticky, ale duchovní praxe samotná je náročná. So mind know everything. Mysl všechno ví. To implement it is not in the hands of mind. Ale aby to zapojila mysl do praxe, tak to není pro něj možné, protože to není v jejich rukách. What you know to implement that one is depend upon the Supreme. To, jestli se vám podaří to uvést do praxe, závisí na té nejvyšší energii. All your plan to go to England finished. Plans finished how to go England. Vy si naplánujete například cestu do Anglie. But what about money? Ale co ještě ty peníze? Yes, you went to your parents. Nebo jdete na návštěvu k rodičům. Oh my father, I want to go England. Řeknete tátovi, tati, já bych rád do té Anglie. Already you have all plans, but with the help of the father. Všechno jste si naplánovali, ale musíte požádat o pomoc
If he gives money, then possible. A teprve, jestli on vám na to dá peníze, tak se tam můžete rozjet. As you know about yoga and all methods, Podobně víte všechno o józe a o všech možných metodách. but it is possible by the supreme power's grace. Ale to, jestli uspějete, závisí na milosti té nejvyšší energie. Without grace of supreme power, even one single step you can never go forward. Bez milosti té nejvyšší energie nemůžete udělat ani jeden jediný krok. Yes. Watching your thoughts are inquire to whom this problem. Yes. Everybody they know. Všichni pochopili, že je potřeba sledovat myšlenky, nebo položit otázku, kdo má tu myšlenku, nebo kdo jsem já. Not success. Ale nějak se vám to nedaří uskutečnit. The watching of mind also mind, inquire also to whom also mind. Protože je to pořád mysl, to sledování mysli je pořád. So everything mysl. To dotazování také ta mysl ráda si scenuje. Yes, everything mind. So if you practice hours together, only that is the mind. To všechno divadlo, které mysl ráda pro vás vytvoří. Takže můžete u toho sedět spousty hodin, ale jste pořád na úrovni mysli. So I said to all, peace. Proto opakuji pořád, že nejdůležitější je mít Peace means grace of supreme power. Vnitřní klid je milost té nejvyšší energie. Peace is awareness. Ten klid sebou nese tu pozornost, to vědomí. It has witness to your thoughts. Ten klid je svědek vašich myšlenek. Then it is easy to success by watching, by questioning to whom very, very quickly, easily, then success is very easy. Když máte v sobě ten klid, pak ta praxe je velice jednoduchá, můžete ty myšlenky snadno sledovat a to dotazování, pátrání po já je také jednoduché a cesta je rychlá. Everybody very clever and they have good knowledge in this world they are living. But to be happy and peace, that knowledge doesn't allow. Lidi jsou velmi chytří a měli si důmyslně zařídit život v tomhle světě. Všechno si zjistili, ale tyhle všechny znalosti vám nepomohou, abyste byli trvale šťastní a klidní. So without the grace of supreme power in this world, since many crores years, not possible to anybody in the world. Anybody realize, anybody having peace, it is possible by the supreme grace, supreme blessings only. Dosažení osvícení je možné jedině skrz požehnání té nejvyšší energie, jedině skrz ten klid, i kdybyste se o to snažili 100 000 let. What is your eligibility of supreme blessings? Co vás ospravedlňuje k tomu dostat to požehnání té nejvyšší energie? So, you see in your heart. Podívejte se do svého srdce. Is it have eligibility to ask grace of supreme? Mám ve svém srdci oprávnění chtít požehnání té nejvyšší energie. You have pure heart to receive the grace of supreme. Je moje srdce dostatečně čisté, ryzí, abych obdržel požehnání té nejvyšší energie. So you have many desires in your life. Ale vy máte spousty závislostí, máte všelijaké přání, touhy. The desire of self-realization not possible to success. Tyhle všechny touhy zablokují vaši touhu po osvícení. Without a desire possible. Osvícení je možné, pokud nemáte žádné touhy.
be peaceful, buďte klidní, then you do practice. a v tom klidu dělejte svoji duchovní praxi. No happiness, no calm mind, no peace. Don't practice. Když nemáte ten klid, když nejste v pohodě, nejste šťastní, tak nedělejte, tak se té věci nevěnujte v tu chvíli. If there is any too much effort, too much pressure to your mind, Protože byste museli vyvíjet nějaké úsilí a to není dobře. I want peace. Když usilujete o ten klid, Don't need too much force to your mind. tak nesmíte na svůj mysl moc tlačit. It should be go very naturally. Ale to musí jít zlehka a přirozeně. So see your mind. Sledujte proto, co dělá vaše mysl. How is it? Jaká je. If it is good, Jestli je dobrá, you have peace inside. tak to znamená, že máte ve svém vnitru klid. Then you practice. A z toho klidu Practice means do svého vnitra. sit alone, silent. Tu praxi jenom myslím spočívat v tom klidu. Watch your thoughts. Jste někde o samotě, spočívejte v klidu a myšlenky sledujte. No attachment with your thoughts. A nenechávejte se strhávat těmi myšlenkami. Then the consciousness there. Potom je ve vás ta vědomá pozornost. Then you question to whom this problem. A objevil se nějaký problém. Položte doslova sami sobě otázku, kdo má ten problém. To whom this emptiness. A nebo když je tam prázdnota, kdo vidí tu prázdnotu. To whom this meditation. A nebo když si všimnete, že meditujete, řekněte, To whom this self-inquiry. kdo medituje. Nebo kdo pátrá po svém já. To whom this self-realization. Nebo kdo chce osvícení. So, you inquire. Pátrejte. It is possible to burn all your tendencies and thoughts by inquiry. Tím pátráním po já můžete ze sebe smazat všechny připoutající problémy. In the beginning, many thoughts will spring, too much tension and fear arises. Na začátku, když se pustíte na tu duchovní stezku, tak se ve vás vyrojí velké množství myšlenek, včetně strachu. Why you have such fear without reason? Proč má člověk najednou takový strach bezdůvodně? You have some reasons for your fear. Pro ten strach je nějaký důvod. But you have fear, no reason. Pro strach bývá nějaký důvod, ale tady najednou můžete mít bezdůvodný strach. All tendencies which were hiding in your mind, they will come out. Protože to se stane, protože člověk má ve své mysli skryté všelijaké sklony, které se opravdu vynoří ven. Too much disturbance, Tak můžete být najednou velmi rozohlení, too much fear, můžete mít velký strach, too much confusion, můžete být velmi zmatení. no interest to hear, to do. Přestane vás to, odradí vás to, přestane vás to zajímat. It is not mistake of your heart. Ale tohle to není chyba vašeho srdce. You have so many tendencies in your mind. Je to jen tím, že máte v mysli velké množství všelijakých sklonů. They will come out. Ty sklony se vynoří, objeví se. Then slowly the supreme energy will burn. Ta nejvyšší energie postupně všechny spálí. As after burning some tendencies and desires, Když se některé ty sklony, některé ty touhy spálí,
rozpustí, no such force of fear from inside. tak ta intenzita toho strachu, který jste zažívali, už taková nebude. Only one by one thoughts spring. Ty myšlenky se už budou vynořovat jenom jedna za druhou, ne v takových velikých. Then with consciousness by watching easy to burn them. A bude snadné je odstraňovat tím, že budete spočívat stále v tom klidu a mít pozornost. It is always practice. Taková praxe probíhá neustále během dne. Practice must be without effort. Je důležité praktikovat bez úsilí. All practices by effort. Člověk je zvyklý, když něco chce, tak o to usiluje. But this self-inquiry without effort always. Ale tohle pátrání po já musí být vždycky bez úsilí. How it is possible? Dává to smysl, jak je to možné. Yes. Full satisfaction without desires. You live always. You do anything. No problem of your daily activities. Když jste spokojení a trvale šťastní, tak můžete dělat cokoliv během dne a v tom stavu zůstáváte stále. There is no effort, they are going as it is naturally. A ty věci k vám přicházejí přirozeně bez vašeho úsilí. Yes. You recognize your peace in your heart. Vy jste rozpoznali ten klid ve svém srdci. Then you sit. Když si všimnete, že máte klid, tak si sedněte speciálně. Until you have peace and stillness inside, sit, then watch or inquire. Questioning. Proto ta praxe bez úsilí spočívá v tom, že když vidíte, že máte sklidněnou mysl, tak si sedněte a spočívejte v tom klidu a sledujte bez připoutávky svoje myšlenky. No work. Then half an hour, 1 hour, 1.5 hour, 2 hours, but it must be effortless naturally. Když nemáte nic na práci, tak seďte půl hodiny, hodinu a půl, nebo 2, ale nesmí to být s úsilím. Musíte být bez úsilí. If you have too much disturbance to your practice, když vás něco pořád ruší při tom meditování, při té praxi, then don't do that practice. Tak přestaňte. Just 1 minute or 2 minutes, observe your, watch your breath. Stačí třeba jenom minutu a 2 a zaměřte se na tu chvíli na svůj dech. Or repeat. A nebo it must be come from the heart. Nebo abyste se sklidnili, tak zopakujte slovíku Om. Then all thoughts Ze svého srdce will be removed from repeating of this Omkar. Tím, že tu slovíku Om si několikrát zopakujete ze srdce, tak se you repeat this Omkar until you get calm mind. Maybe 1 minute or 2 tak minutes. se po minutě nebo po 2 minutách vaše mysl do určité míry sklidní. After getting peace, Když se sklidníte, don't repeat. It works begin. It work finish. tak přestaňte opakovat tu slaviku, protože tím už splnila svůj účel, že jste Then sit silent. Then sit silent. a pak spočívejte v tom tichu, v tom klidu. Without thoughts, we can dive into the heart very easily. Then you discover who am I. Když nemáte myšlenky, je snadné se ponořit dovnitra svého srdce a tam pátrejte, kdo jsem já. If we have any disturbance inside, any thoughts,
not possible to discover the source of the I thought. Když vás ale ruší nějaké pocity, nějaké myšlenky, tak není možné ten zdroj toho pocitu já v sobě nalézt. Inquire of who am I, not to success any work, not to see, not for any benefit. To pátrání, kdo jsem já, není, abychom něco získali, není, abychom něco spatřili, není to pro nějaký určitý užitek. Inquire who am I. Inquire I. From where it is coming? What is the meaning of I? How is the I? Is it has any form? Pátrejte ve svém nitru, kdo jsem já. Ten pocit já v sobě nalezněte. A víte, odkud se bere do vás ten pocit já. To já. If you know I, pokud naleznete ten pocit já, then you know the supreme power also. tak jste nalezli i svoje božské já. This is the first thought came from your heart. Ta myšlenka já, ten pocit já, je vaše první myšlenka, která se vynořuje z vašeho srdce. You remove all thoughts, this is the final thought to remove. A naopak, když odstraníte všechny myšlenky, tak ten pocit já je ta poslední myšlenka, která do vás vstává. All thoughts spring through this I thought only. Tenhle pocit já je zdroj všech myšlenek. There is emptiness. Když spočíváte v té prázdnotě bez myšlenek, Which remain, it is seeing, that is the final thought. tak ten, co zbývá, to, co zbývá, je ta poslední myšlenka. That is I thought. To je váš pocit já, vaše myšlenka já. I thought appears to you after removing all thoughts. Pocit já je to, co zůstane, když všechny myšlenky zmizí. Among all thoughts, it is very difficult to remove your false I thought. Když máte spousty myšlenek, je velice těžké z nich odstranit ten pocit já, to falešné já. No thoughts, then only I thought remains. Ale když všechny myšlenky se rozptýlí, tak tam to, co tam zůstane, je právě jenom ten pocit já. There you watch that I thought only. A vy vnímejte pouze ten pocit já. Or to whom this I thought? A nebo položte sami sobě doslova otázku, kdo má tenhle pocit já? Who am I? Kdo jsem já? So by watching, questioning, Tímhle sledováním, tímhle pátráním, dotazováním, by inquiry of who am I, tím dotazováním se, kdo jsem já, there is no chance to the I thought to go out or to produce any other thoughts. No such capacity to it, because you have consciousness and direct attacking the I thought. It is helpless, only it will remain. Zabráníte tomu, aby ten pocit já se jakkoliv pohyboval. Ten pocit já je bezmocný, protože je ve středu vaší pozornosti a nemůže nic vytvářet. Always mind moves, changes. Mysl se pořád hýbe a proměňuje. There is one elephant in the forest.
pohybuje slon. It is going into the forest to all trees, it breaking, it is breaking. Ten slon se pohybuje v tom lese a láme všechny stromy. There is mind in you. V vás je podobně mysl. It is going, wandering in the streets of the city. Ta mysl se všude možně potuluje, těká po ulicích, těká ve městě. So if you give one big log to the trunk of elephant, it carry that log, then no movements to the trunk of the elephant, no breaking of any trees. Když byste tomu slonovi dali jednu kládu, aby ji nesl v chobotu, tak on přestane lámat ty strany a nese jenom tu jednu kládu. So first, your mind is not well. Na počátku vaše mysl není v pořádku. If you say mantra, Tak když například řeknete nějakou mantru, you concentrate from where this sound is coming. a soustředíte se na to, odkud se ve vašem vnitru bere její zvuk. You go inwards by watching that sound inwards. Sledujte do svého vnitra, odkud se ten zvuk bere. So by Omkar, the mind catches it. Then Když vaše mysl se zabývá teď říkáním té mantry Om, it doesn't wander in the world. tak přestane těkat po světě jako ten slon. No moments to that thought. It doesn't allow to spring other thoughts. Když se takto soustředíte na tu mantru a jdete k jejímu zdroji, tak zabráníte tomu, aby se vám rojily myšlenky. So by saying mantra, Tím, že řeknete tu mantru, it doesn't allow other thoughts. tak mysl nemůže vytvářet další myšlenky. So you get some common peace in your heart. A vám se uleví v srdci. Then stop mantra Když se vám takto uleví, tak until getting peace, mantra is needed. ta mantra je potřebná jen k tomu, abychom dosáhli toho klidu. Then stop it. Pak Watching, inquiring, argoyamai. You proceed. a pokračujte dále ke sledování myšlenek, k pátrání poja. Somebody, they have habit of watching breathe. Někdo už léta pozoruje dech a je Just- zvyklý. Just you watch your breath until getting off peace only. Tak vy sledujte ten dech, jak jste zvyklí, ale jenom do chvíle, než se sklidníte, Then drop that practice. tak ten dech přestaňte pozorovat. Those are helpful for peace only. They never gives self-realization. Tyhle pomůcky jsou dobré jenom k tomu, abychom dosáhli klidu. Nemůžou nám ale dát osvícení. The mind subsides into the supreme power as like a deep sleep. Mysl se rozpustí v naší nejvyšší energii, v našem srdci, jako kdyby spala hlubokým spánkem. All practitioners, they lose their consciousness by subsets of the mind. Ale všichni s tím, jak se jejich mysl rozpustí v srdci, tak ztrácí pozornost. Anyhow, your practice should go by the consciousness. You never lose Ale consciousness. v této praxi je nutné mít pozornost, nikdy ji nestrácejte. Maybe success your practice or fail, that is not important. Consciousness is very, very important. Není tak důležité, jestli uspějete při té praxi nebo ne, ale důležitá je ta pozornost, to je velice důležitá, vědomá pozornost. Path of practice or fail depends upon to the mind. Those are to mind only, not to the consciousness.
To, jestli uspějete ve své praxi nebo ne, závisí na tom, jaká je zrovna vaše mysl. Není to chyba toho vědomí. Consciousness, self, supreme, vědomí, peace, vlastní já, božské já, klid, God, everything, Bůh, all are same. to je pořád to stejné. You see the world because after removing of false I, then no fear, no sin, no seeing. Yes. After removing of false I, no fear, no seeing, no seeing. Když odstraníte za sebe to falešné já, tak tam není pozorující, není tam na co se koukat, a není tam ten proces dívání se. These are trees were created by the false I. Falešné já vytváří tyto tři. Gross body, subtle body, causal body. Three will disappear. Stejně tak zmizí ty tři, vaše hrubé tělo, vaše jemné tělo a vaše kauzální tělo. Sattva guna, tamo guna, raja guna. These three gunas will disappear. Také zmizí tři guny, sattva, rajas a tamas. The body means mind, world, and heaven, everything will disappear. Zmizí i tělo, zmizí i mysl, zmizí i nebe, to všechno zmizí. So, if false I removed, Proto když odstraníte svoje falešné já, only one remains. zbyde jenom jedno. Waking, sleep, dream, deep sleep, these three disappears. Zmizí také stav bdění, stav snění a stav hlubokého spánku. All three qualities depends upon the ego. These are created by the false I. Tyto tři stavy také vytváří ego, vaše falešné já. If you remove this false I, then no, these three immediately disappears. Když odstraníte svoje falešné já, tak všechny tyto trojice zmizí. Then only one remains. Zbyde jenom to jedno. Until remaining of one, Až do té doby, než spočinete jenom v tom jednom. until destroy of your all thoughts, Do té doby, než se vymažou všechny vaše připoutanosti, vaše myšlenky. until detachment of all thoughts, Do té doby, než se odpoutáte od všech svých myšlenek. silence, consciousness. Spočívat v tichu, v tom vědomí. It look like a effort, but it is not a effort. Ono to vypadá jako úsilí, ale není to úsilí. Sometimes in practice also, before burning off this false I, a great fear arises.
Někteří z vás můžou mít zkušenost, že během toho sezení těsně předtím, než zmizí to falešné já, se v vás objeví obrovský strach. That fear only the false I because it is going to death. It doesn't allow. Ten strach je poslední obrana vašeho falešného já, které nechce zemřít. So sometimes in emptiness, fear comes. Někdy se vám to může stát, že v prázdnotě najednou dostanete veliký strach. But it is not a fear. Tohle ale není skutečný strach. The ego losing its existence. Ten ego přichází o svou hmotu, o svou existenci. So it wants to keep its life safely. A to ego nechce umírat, chce si ten život zachovat. So no fear in effort of inquiry. No fear. Já nemějte strach při tom pátrání po já. No doubt. Nepochybujte o něm. No unsatisfaction. Nenechte se utradit, nebuďte nespokojení. These are created by your false I. Protože tohle všechno vytváří jenom vaše falešné já, jsou to já triky. Because always it wants to live in this world. Protože to falešné já pořád chce žít v tomhle světě. It doesn't allow to go anytime. Ono nechce odejít. You have peace inside. Když máte ve svém vnitru klid, sometimes hairs of body will become straight. může se vám stát, že se vám zjíží chluby na těle. Sometimes laughing and crying Nebo najednou se můžete bezdůvodně rozplakat nebo se smát. without reason. A není k tomu žádný důvod. If there is no any reason for your crying and happiness, Pokud ten pláč nebo ten smích je bezdůvodný, the grace worked in your heart. je to jenom projev toho, jak ve vašem srdci pracuje to požehnání. Somebody, they will run with the happiness without their knowledge, without their effort. Někdo se jako smyslů zbavený rozběhne z té samé radosti a běží, aniž vyvíjí úsilí. Somebody, they will go very, very fast with that grace of Supreme. Někdo najednou, když jde, tak zjistí, že jakoby zrychlil, aniž přitom vyvíjí vlastní úsilí. But no control the running and working because it is not by the mind. V tu chvíli není možné ovládnout ten běh nebo tu rychlou chůzi, protože to není výsledek našich myšlenek, našeho myšlení nebo našeho úsilí. Maybe somebody dance. Někdo najednou může spontánně tančit. Somebody, they don't recognize the world. Někdo najednou přestane rozpoznávat svět. Inside the energy guides them. They will follow the guiding of the Supreme Power. So no such mind as like world movements. Protože ta nejvyšší energie toho člověka řídí a vede, tak ten člověk na chvíli ztratí ten věm světa. In deep silence, then no production of water on the tongue. Také si všimněte, že když jste třeba v tom hlubokém tichu, tak vám vyschne v ústech, protože se přestanou tvořit sliny.
The water springs from the tongue with the mind only. Sliny se v ústech tvoří, jen když jsou tam myšlenky. No mind only, we have peace. Když ale máte ten hluboký klid a žádné myšlenky, Then no water on the tak se tongue. přestanou tvořit sliny v ústech. The tongue will touch up. Jako by se vám přilepil jazyk jako patron. Some cool inwards. Nebo můžete cítit ve svém nitru určitý příjemný chládek. Some shake happens to the body. Nebo se vám najednou zachvěje tělo. This shaking of body also possible in sleep also. To tělo se takhle může zachvět i ve spánku. If you have consciousness before sleeping, Když spočíváte v tom vědomí, v okamžiku, kdy usínáte, it is continue in sleep also. tak to vědomí pokračuje i ve vašich snech, ve vašem spánku. So with the supreme, with the consciousness of that energy, your body may be shake in the sleep also. A ta přítomnost toho vědomí ve vás může způsobit, že se i ve spánku to tělo najednou zachvěje. If your consciousness continue in sleep, then you can watch total your dream as like in waking stage. Pokud ve vás přetrvává to vědomí, ta pozornost i ve snech, tak můžete své sny sledovat nepřipoutaně, stejně jako sledujete dění během dne. No. No bad habits to you in waking stage. Když se zbavíte všech zlozvyků během svého bdění, během dne, If those bad habits in your dream, tak se může stát, že se ty zlozvyky objeví ve vašich snech. immediately that consciousness rises and it doesn't allow the bad. Tak si všimněte, že ve vás se v tom snu objeví vědomí, které zabrání, abyste následovali ten zlozvyk ve svém snu. Suppose you don't have the habit of stealing. Když například nemáte ve zvyku krást, ani to ve vaší povaze. Unfortunately, your father opened the Bhairava iron shape. Then you saw it. In dream also, you saw it, nobody there, it is open, but if you want to steal, that supreme power doesn't allow you. You never steal. Když se vám třeba stane, že během dne spatříte otevřenou nějaký safe s cennostmi, tak samozřejmě z toho krást nebudete, ale může se vám stát ve snu, že zase uvidíte ten otevřený stejný safe. Takhle v tu chvíli, i kdybyste chtěli něco ukrást, tak ta božská energie vám nedovolí, abyste to udělali, nebo v tom snu. You have no habit of hurt anybody, beating anybody. Nebo taky nemáte ve zvyku kohokoliv mlátit, nebo někoho zraňovat. In dream also, maybe such incidents happen, not possible to beat, to do harm. In dream also, immediately that consciousness arises, it doesn't allow. Stejně tak ve snu, když se sejdou nějaké okolnosti, kdybyste někoho měli jako nějak fyzicky udeřit, tak se do vás objeví okamžitě ta pozornost, která zabrání tomu, abyste v tom snu někoho udeřili. Suppose your grandfather already dead, maybe 50 years or 60 years back. Váš dědeček třeba umřel před 50 lety, nebo 60. Yes, you saw him in dream. A vy ho teď ve snu vidíte. Immediately that consciousness, oh, my grandfather already died in 50 years back. Tak se How může can he stát, come?
že se u vás v tu chvíli objeví ta pozornost a vy víte sami dobře, že ten dědeček je dávno po smrti a není možné ho vidět. So you don't trust in dream also. Takže tomu přeludu nevěříte ve snu. You can see the dream like a dream, only it is not real. Takže když v sobě máte tu milost, tak můžete ten sen, můžete svoje sny vidět také jako jenom sny a nepokládáte je za skutečné. There is no attachment to your dream, you never involve in the dream. Protože jste odpoutaní od svého snu a neprožíváte ho. If you have consciousness before sleep, když usínáte a máte v sobě tu vědomou pozornost, that consciousness continue in dream. Pokračuje i do snu. You can see in consciousness the dream is a dream. Tak díky tomu vědomí, ve kterém stále spočíváte, vidíte, že ten sen je jenom sen. And then that consciousness you see the waking stage. A stejně tak ve stavu bdění skrze tu pozornost everything is a dream. Vidíte, že je všechno jenom sen. You have deep sleep after you wake up. Když se zbudíte z hlubokého spánku, then you say the deep sleep and a dream is false. Tak prohlásíte a víte, že ty sny byly jenom sny. No such awareness in waking state. Ale pokud nemáte tu vědomou pozornost během dne, if you have consciousness in waking state, it is also true. Když tu vědomou pozornost během dne máte, tak víte, že i to, co prožíváte během dne, je jenom sen. So, the consciousness always in waking, dream and deep sleep. To vědomí je něco, co má potenciál přetrvávat během dění, snění i hlubokého spánku. Yes, in deep sleep, no consciousness. But if you have consciousness in dream, it is continuing in deep sleep also. Normálně v hlubokém spánku člověk nemá tu pozornost, ale pokud jste usnuli s pozorností a měli ji i ve snech, tak ona může pokračovat i v hlubokém spánku. Only simple touch enough. Immediately you wake up. That is the consciousness in deep sleep. Pokud jste v tom vědomí hlubokém spánku, tak stačí, aby se vás někdo jen dotknul a vy jste hned vzhůru. You have deep sleep. Any simple disturbance, any simple sound, immediately you wake up. Pokud jste v té vědomé pozornosti, tak to navenek může vypadat, že spíte velice hluboce, ale stačí jediný malý podnět a vy se můžete zbudit. You have consciousness in deep sleep. Pokud se vám tohle stane, znamená to, že jste měli pozornost v tom hlubokém spánku. But be perfect in daytime. Then it continues to dream in deep sleep. Don't think about dream and deep sleep. They are very naturally will be removed. Ale nesnažte se tu pozornost v těch snech a v tom hlubokém spánku mít. Soustřeďte se na to, abyste měli pozornost během dne. Dream se to pak přirozeně přenese. Dream and deep sleep depends upon the waking practice. Vaše spočinutí v pozorné, ve vědomé pozornosti během snu a hlubokém spánku je závislé na tom, jestli jste v té pozornosti i během dne. So, do practice naturally without force, without effort. Svoji praxi dělejte přirozeně, aniž byste na to moc tlačili a vyvíjeli úsilí. What I say since 5 days, you can
understand very perfectly with your experience. Všechno, co jsem vám během těchto 5 dnů říkal, můžete sami prožít a dokonale pochopit vlastní zkušeností. But don't try to understand by the mind, by thinking. Nesnažte se tomu rozumět přemýšlením pomocí myšlenek. It is difficult to understand. Jenom je těžké tomu porozumět. Anytime, if you want to receive the grace of Supreme Power, just be silent some seconds, then that grace will enter in your heart. Kdykoliv budete chtít obdržet milost té nejvyšší energie, tak jen na chvilku spočíňte v klidu, v tichu a ta energie automaticky vstoupí do vašeho srdce. No body, no mind, no death to the Supreme Power Soul. It is everywhere. Ta energie nemá tělo, nemá mysl, nemá smrt, je úplně všude. To receive that energy, silence, that's all. Abyste tu energii mohli načerpat, stačí jenom být v tichu. It enters in your heart. A ona do vašeho srdce hned vstoupí. Many members, maybe all, many desires, many problems and everything, tendencies, throat, many births, everybody has. So it takes according their maturity of heart. It takes short or long time. It depends upon their maturity, upon their minds. So no negligence, no doubts. Definitely you may reach the goal. To, že dosáhnete cíle, je jisté. Záleží ale na tom, jaké máte čisté srdce. Každý člověk má v sobě veliké množství všelijakých sklonů a tendencí, které si nashromáždil během všech svých zrození. Takže jenom na tom závisí, jak dlouho budete na své cestě k cíli. Heart is the center of energy. Vaše duchovní srdce je centrem té nejvyšší energie. First the grace enters into the heart. Ta milost vstoupí nejprve do vašeho srdce. The mind works through the head. Mysl využívá ke své činnosti mozek. The energy from the heart, it goes to the head. Energie vstoupá z duchovního srdce do mozku. Then the energy entered into the head,
some all directions in the head, some pressure, that pressure by the grace, that is the energy, it doesn't allow any mind actions. Můžete zažít, že ta energie vystoupí z vašeho srdce do mozku a cítíte v mozku určitý tlak, ale tohle to je jenom projev té milosti dočasný. Ta milost zabraňuje, aby vznikly nějaké myšlenky. At that moment, maybe some thoughts there, but no problem with them. Můžete mít v tu chvíli nějaké myšlenky, ale ty vás neruší z klidu. Some seconds, some time, no thoughts inside. Pár vteřin můžete být ve stavu bez myšlenek. But you can feel some energy is working in my body. Ale vnímáte přitom, že v vašem těle pracuje určitá energie. So that is not the mind. Tohle není výsledek myšlení, není to mysl. It enters without your effort or with any member of effort, nothing there. Ta energie do vás vstupuje bez vašeho úsilí a bez úsilí kohokoliv jiného. Just you open your doors and windows. Stačí otevřít dveře a okna. Then the wind enters very naturally. A vzduch proudí do vašeho domu sám od sebe přirozeně. So pure heart open. Stejně tak čisté srdce je otevřené. Then the grace enters very naturally. A do něj přirozeně vstupuje ta milost. But to keep that grace and blessing, Ale abyste si udrželi to ticho a to požehnání, you remove the obstacles of thoughts. tak musíte odstraňovat překážky, kterými jsou vaše myšlenky. So practice is made for removing your thoughts. Vaše duchovní praxe je jenom zbavování se těch myšlenek. By the grace of that energy, very easy to remove your thoughts. Díky té energii, díky jejímu požehnání je snadné ty myšlenky odstraňovat. But you must have always consciousness and peace. Ale musíte být na to odstraňování neustále a spočívat ve vnitřním tichu. Your practice success anytime. Je jisté, že nakonec uspějete. There is no time to the Supreme, only time belongs to the mind. Ta nejvyšší energie čas neměří, neexistuje pro ní. Čas je jenom koncept mysli. Always thoughts spring. Myšlenky se pořád nějaké vynořují. Always silence for no spring of thoughts. A aby se myšlenky nevynořovaly, je důležité spočívat stále v tichu. Always consciousness. Ta neustálá pozornost, to vědomí, To remove spring of thoughts. jsou důležité k tomu, abychom odstraňovali myšlenky. Mind creates always thoughts. Mysl pořád chrlí jednu myšlenku za druhou. The energy always removes. A ta energie zase každou myšlenku odstraňuje. So be a witness to these actions. Proto buďte jenom svědkem toho, co se ve vás odehrává. Don't involve your thoughts. Nenechávejte se strhávat svými myšlenkami. Yes. Evening, only final class. Dnes večer se sejdeme naposledy. Namaskar to ours. Namaskar všem.